Zdravím všechny faninky a fanoušky, já jsem Vojta a vítám vás u dalšího videa ze hry FIFA Street. V dnešním videu pro vás mám pokračování FIFA Street a samozřejmě World Tour, tedy takový ten, dejme tomu, příběhový mod, kde jsme si sestavili vlastní mužstvo a snažíme se nějakým tím způsobem dostat teď momentálně do londýnského finále. Čekají nás dva zápasy předtím, a to tady na Anfieldu, 4v4 a kdo první střelí 5 gólů vítězí, a tady je takzvané Pana Rules, tak pojďme rovnou, asi bych se pustil do Pana Rules jako první, dáme si to na medium obtížnost, to si myslím, že je ideální, já zase nebudu přeceňovat. Vojta a Lampard si myslím, že je ideální sestava, tak to zkusíme, jestli to bude stačit. Ano, máme 3 minuty na poločas a extra time je tady taky, takže pokud by byla náhodou remíza, tak se bude prodlužovat. Naposledy jsem teď hrál tu druhou FIFA Street, takže si musím trošku odvyknout, ale zatím si myslím, že v pořádku. Dáme mu jesličky, nedáme, jenom jsme ho obešli, to je za bodík. Ježíš, to je škoda, já jsem promáchl. Ale už máme 2 body v banku. Tak pojďme dát to dál. Patička. Balón do vzduchu a netrefil jsem ho, nebo hodil jsem si ho daleko od nohy. O, škoda, teď on může jít sám na branku. Mohl dát gól do prázdné, naštěstí nedal. Ježíš, on mi dal teďka, no chtěl jsem říct, že jesličky, ale hra si toho buď nevšimla, nebo se mi to zdálo. O, tak to je smůla, takový blbý odraz. A on dostal teď 2 body do banku, nebo z ty 2 body z banku dostal do skóre, protože už je to teď jakoby 3-0. Pěkně jsem ho teď obešel a dotlačím to tam, nedotlačím. A už škoda, zase to neprošlo. A už máme 3 body v banku, teď už to nechcíme ztratit. Škoda, teď si málem dal vlastní gól. Ještě, že to netrefil a ještě, že jsem to teď zblokoval. Balon má on. Jak to, že nemá balon, když jsem vyhodil balon já mimo hřiště. Jako, zase říkám, nezlobím se, ale je to divný. Ty vogo. Takhle pěkně ho obejdu a není z toho gól. Sakra, minuta do konce, on teď může dát gól. Trefil tyčku z boku. Pozor, máme 5 bodů v banku. Ono se to tam tak blbě došourá, sakra. Tak musíme už začít něco dělat. Protože teďka jsme dvakrát měli nahraných bodů a bodů. Ale nám to, zase nám to poblokoval prostě. Já nevím, já nejsem schopný dát gól prostě dneska. No, on dal teďka jesličky, jestli dá, no ještě že tak. Chtěl jsem říct, že jestli dá, tak je hotovo, ale naštěstí netrefil dvakrát bránu a zas prostě já to neprorvu. Teď on může dát do prázdné, dobře, ještě jsem to zblokoval. Ne, já jsem mohl dávat teď a teď ono se to vlastně zruší nejspíš. Hezky, já jsem to trefil takhle z dálky, dobře, 2 body nebo 3 body vlastně pro mě. Na poslední chvíli, 3 sekundy před koncem. Jsem si snížil deficit teď, to je dobrý. To jsme si teď hodně pomohli, si myslím, protože jít do zápasu, do druhé půlky za stavu 0-7 není ideální, ale 3-7 už není tak špatné, to stačí jedna dobře zahraná akce a je to tam. Teď jsme dostali krásné 2 body už hnedka ze začátku. Škoda, že jsme ten balon nevypíchli líp, mohli jsme tref prázdnou branku a jsou tam 3 bodíky, výborně. Mohli jsme tam předtím jít daleko líp, ale nevyšlo to, balon vyletěl už mimo hřiště. Tak, pěkně. Teď jsem ho málem obešel, ale tak, je to už jenom o bodík, takže teďka už nesmím dělat nesmysly a zbytečně ztrácet. A hlavně chci aspoň vyrovnat, takže teďka, když budu mít možnost, tak bych měl dát prostě gól. Ať to bude, jak to bude. O, to je škoda. Teď to tref. Teď to tref. Ježišmarja, on si to ukopne od nohy. A ne. No, ještě, že je takový dřevák, že to netrefil.
Tak, další bodík do banku, pojďme to nějak zkusit. Je, břevno. Pozor, teď ale nedostat gól. Ježišmarja, pozor. Zablokovat, zablokovat. Dvakrát to tam prošlo, jak si divně, pojď dobře. My musíme dát gól teďka prostě. Teď jestli on dá gól, tak je všecko ztracené, je to všecko v háji. Není to v háji zatím. Ježíš, tak těsně. No hlavně, prostě on jak dá gól, tak je hotovo, tak jsme prohráli. Ježíšmarja, on netrefil prázdnou branku. Z půl metra, to si dělá srandu. No, sláva, ještě vedeme. On měl sice na třeba daných bodů a bodů, ale nedal gól naštěstí, takže už vedeme o 3 branky. O 3 body teda. Takže on dnes, jakmile má 2 body v banku, tak vyrovnává na 10-10 a když tam bude mít víc, tak už prostě nesmíme dostat gól. A nebo ideálně teďka jeden dat, výborně. Takže máme 13 bodů. Tento zápas už je v klidu asi, tady už by se to muselo zvrtnout za těch posledních 40 sekund, to si myslím, že se nestane. Má jeden bod v banku, 2, to je v klidu. Navíc já jsem ho teď odzbrojil. A už škoda, teď jsem netrefil branku, zblokované, ale balon bude nedon. To nevadí, a i když dá teďka gól, tak dostane 4 body, má 11, máme 13 v klidu. Můžeme si, tak 12 dokonce, on měl 8 bodů. To už to musíme jenom udržet. 8 sekund dokonce, tak už si to tady dokopem, nebudem to riskovat. Ještě zkusíme dát gól. Ty vogono, kdyby to trefil, tak vyhrál. Ne, nevyhrál, remíza by to byla. Bylo by to 13-13, on neměl body. To jsem ještě zbytečně zariskoval, ale zápas jsme vyhráli, takže je to v klidu. Ještě nás čeká teda druhý zápas na 5 gólů, teda, jestli jsem to dobře pochopil. Odemkli se nám zase nějaké ty oblečky, se kterými já si moc nikdy nevyhraju v takovýchto hrách. Není to RPGčko, tady mě to prostě neláká si s tím hrát. A dáme si teď 4-4 zápas zase na médium a kdo dá první 5 gólů, tak zvítězil, tak doufám, že to budeme my. Tady to hřiště je samozřejmě trošku jiné, branka je o hodně větší, jsou tady myslím si, že ve 4-4 možná i golmani, jo? Jo, 4-4 jsou s golmanama, já jsem si teď nebyl jistý, jak přesně to tady je. Tohle je takové krásné hřišťátko, to mi připomíná, jako by to bylo někde ve škole, ono to asi je a pěkně jsem to trefil. Vedle toho dětské hřiště. Hodně mi to připomíná ty prostory, nevím proč mě to připomíná prostory, ve kterých jsem byl kdysi v Belgii. To samozřejmě vy jako diváci tohoto videa absolutně nemáte tušení, takže s tím vás nebudu teď zatěžovat. Oh. Brankář si půjde zahrát. Náš brankář je totiž velmi šikovný a bude si s nima dělat co chce a teď dá gól. Nedá, škoda. A pozor, teď on může vyrazit sám na naši... Kdybyste to ty hňupe chytl, tak už ten balón mohl s celou tak minutku mět. Pěkně, teď jsem ho obešel a... Máme druhý gól. Za 40 vteřin už jsme dali 2 góly, takže tady tenhle zápas se nám daří hodně zatím. Zkusíme zase nějakou kulišárnu. To nám teda moc nevyšlo, ale furt jsme u balónu. A brankář šel dřív na zem, než měl a pěkně podél jeho levé nohy jsem mu to poslal, dívejte se. Tak, tady jsem si to nadhodil a on už čekal. No, šel na zem až v momentě té střely, ale jenom na kolena, takže to nestačilo. Oh, pozor, teď obešel 2 moje hráče. A třetího už neobejdeš, kamaráde, to ne. Teď jsme měli trošku štěstí, tohle mohl být úplně s klidem gol. Tak, překonat. Náš brankář zatím dobře, pojď, zkus ho napadat. Pojď, zkus tam jít. Golman, nejlepší taktika, výběhy golmana. Dějte se, skoro z toho byl gol. No golíš, pojď. No, tam už musíš být, sakra, kde jsi? Rychlo, Hergot. On to furt nemůže dát a brankař ještě leží. Ježíš Maria, to je retardovaný ten počítač. Ale z toho zas někdy ví přesně, co má udělat, aby dal gol z milimetrového úhlu, mě to je jasné. To je to samé, jako když hrajete na úplně nejlehčí úroveň ve FIFA.
tak ta hra prostě jednoduše nechce, abyste prohráli a úplně zahazuje prostě 100% šance. Ou, zase pěkně sehrané. Zase pěkně umístěné. Šup nahoru přes jednoho hráče po zemi. Tak se mi to líbí. Ještě jeden gól, ani jsme neinkasovali, jestli vyhrájeme 5-0, tak to bude paráda. Tak, no, pozor, on teď rozjíždí jakési akce tady na druhé straně, možná z toho bude i gól. Má tam úplně volného spoluhráče, dobře gólman na dvakrát, pojď golíš, pojď tam, gólman lepší, pojď tam, neboj se, no, vidíš to. Škoda, teď se k té střele mohl dostat, no. Pokus přes celé hřiště, ale nevyšel. Brankář si tam dojde pro balónek. Říkám, že si dojde pro balónek, tak si pro něho dojde. Hergora teď dá gól. Jak pán, jak pán. 1700 bodů za tento gól. Dívej se, jak to s ním slavijou. Oslava jak prase, ježíši. Dobře, borec. 5-0, takže tohle bylo hodně jednoduché. Góly 7, 39, 59 sekunda, za minutu 3 góly, pak jsme se s tím trošku museli víc drpkat, ale to nevadí. A jsme připraveni na finále turnaje 5-a-side. Pojďme na to, dáme si to zase na médium, takže budeme, uvidíme prostě, když ta médium obtížnost bude v klidu, tak budeme na to obtížnost hrát. 3 minuty poločas, dáme si ještě tady tento jeden zápas, já nechci zase, aby to video mělo půl hodiny. Takže si dáme tento zápas a příště nahlédneme na ty poslední dva. Já jsem teda popravdě netušil, že to tady funguje tím systémem čtvrtfinále a tak, takže já si myslím, že dáme v tomto videu jen tento jeden zápas. Ty vogo, tak tohle je vlastně jak prase, ježiši. Oh bože, hnedka po půl minutě jsem si dal takhle blbého vlastňáka, tak to je až otřesné, no. Musíme s tím něco udělat, už dlouhou dobu jsme nedostali gól, takže si na to úplně nejsme zvyklí, nebo celý minulý zápas jsme neinkasovali, takže předtím jsme měli celkem potíže, takže teď to ten gólman tak hlídal, ale podle mě si vůbec nemohl být jistý, že to jde ven, ale tak nevadí. Protože to neskončilo v brance, tak mu to rozhodně nevadí. Minutka a půl a my jsme se fakt nedostali do žádné šance. Tref to, bum. Oh, hezký gól. 1-1, krása. Tak, teď to tady vykombinujeme trošičku. Dobře, gólman teďka nás zachránil a teď jdeme. Chtěl jsem říct 2-1, ale kdyby ten borec trošku zasprintoval, tak jsme opravdu šli na 2-1. Golman zachránil teď výborně a pojďme to využít, tu šanci. Nevyužili jsme, dobře, golman. Tak, brankář je kompaktní součástí týmu, jak jsme zjistili v minulém díle, teda v minulém díle, v minulém zápase. Šup, obejdi to, tref to, na druhé, na podruhé to taky netrefil. Oh, pozor, dobře, golman, náš golman chytá hodně dobře teda. Pojď, Vojto. Pojď, Vojto, ty to taky umíš dobře, pojď, přehoď si tady někoho. Škoda. Ne, Hergot, on mi to sebral. Pozor, golman, ne, teď si mě vychutnal. Teď to udělal dobře. Teď jsem si zbytečně těsně před poločasem nechal dát gól, no. Nevadí, 2-1 prohráváme. V prvním zápase jsme taky prohrávali. A to výrazněji. No, tak tam to bylo o bodíky, takže tam je to zase, to není objektivní srovnání, ale pozor, teď můžeme prohrávat o 3 góly, jestli to náš brankář nechytne. Naštěstí on těsně netrefil branku. Tak na druhou a tref to. Došourá se to tam, no. Tak to má být. 2-2. Ježíš, to je škoda, já jsem to chtěl tak nenápadně dloubnout na tu druhou stranu, on tam byl úplně volný. Tak, odebrat balón, nenechat ho skórovat zase. Dvakrát už jsme prohrávali v tomto zápase a já chci poprvé se ujmout vedení, tak mi dej balón. Říkám, abys mi dal balón.
Tak mi ho dej. Tady se bude poslouchat. Ještě, že tam zůstal ten náš, ten Vojta. No, tam, ne, Vojta je tento, takže tam byl někdo jiný. Pěkně. Ještě jednoho obejdem, boom. Ještě třetího. Neobejšel už. Hezký. Přímo do rukavy to dal. Pojď Vojto, hoď si to kolem něho a tref to po zemi, ne! Sakra, na co tak dlouho čekáš? Půl minutka do konce, takže jestli nedáme gol, tak nás čeká prodloužení. Já doufám, že ho teď dáme. Ale Vojtu zase zastavili, takže, ne, takže zase to nevyšlo. Ty vole. No, tak to vypadá na to, že tento zápas asi prohrajeme a z turnaje bude reparát. Protože jestli teď nevyrovnáme rychlo, tak je hotovo. Tohle golman zachrání a 10 sekund do konce a vypadá to poměrně. Proč to nedal tomu blondiákovi, sakra? Je hotovo. Nebudu příště podceňovat střední obtížnost. Dneska už se tady tomuto turnaji věnovat nebudeme, já si myslím, že to stačilo. Viděli jste 3 zápasy, jeden takový, který jsem dotahoval a podařilo se to, druhý, který jsem vyhrál úplně suverénně a třetí, který jsem dotahoval, nedokázal dotáhnout k remíze ani k vítěznému konci. Příště se podíváme na finále tohoto turnaje, takže tady hoďte určitě like, pokud se vám tohle video líbilo. A já budu jedině rád, pokud se podíváte i na nějaké odkazy, které najdete dole v popisku. To už je ode mě všechno, já se s vámi loučím a doufám, že se uvidíme i u příštího videa.